Tak já jsem v současné době ve funkci viceprezidenta Svazu průmyslu České republiky pro výzkum, vývoj a inovace. Do té funkce jsem kandidoval proto, protože už 8 let se té věci v podstatě v rámci předsednictva svazu věnuji a vlastně jsem chodil do Rady vlády pro výzkum a vývoj a inovace. Angažoval jsem se v aktivitách, které znamenají kolaborativní výzkum, to znamená spolupráce mezi průmyslovými podniky a veřejnými výzkumnými organizacemi a chtěl jsem prostě to klima, to prostředí trošku změnit, protože v České republice se do výzkumu a vývoje především z těch státních prostředků vkládá obrovské množství. Je to více než 300 miliard korun, včetně evropských peněz za posledních 10 let, ale ty komerciální nebo komerční výstupy z toho jsou marginální, prostě v řádově jednotek procent z tohoto množství, což asi není správně, protože výzkum a vývoj a inovace se podporují proto ze státních prostředků, aby se zvýšila konkurenceschopnost a ekonomický výkon republiky, mimo to, že to má samozřejmě souvislost i s lepším vzděláním budoucích generací. Takže ta nedostatečnost, ta neefektivita těch vložených prostředků, notabene, což trvá řadu let, protože to není ze dne na den, ty vložené peníze se poznají třeba po třech, po čtyřech, někdy i po více letech, tak mě přiměla k tomu, abych více se o tuto problematiku staral, abychom měli vlastně viceprezidenta na Svazu průmyslu, který má tento obor na starosti, abychom měli mnohem užší spolupráci s Technologickou agenturou České republiky, která je takovým přirozeným naším partnerem, samozřejmě s Ministerstvem průmyslu a samozřejmě i s Úřadem vlády.